Tak na místě, kde jsme očekávali štiky, jsme dali už desítky, možná stovky hodů a jedinou akci měl Milda, výtah tak 65. Teďka pojedeme zase na další místa, zkusíme prochytat jak břeh, tak i lavice, které jsou na vodě a věřím, že nějaká přijde. V poslední době dost často používám velký nástrahy a to jak přilovu štik, tak i přilovu sandátů. Jsou to takovýhle třeba 14 cm nebo někdy i větší. A zpravidla u těchto větších nástrah vždycky dám ještě takový přívěs, kde je trojháček. Je to opravdu lepší, protože zvýšíte jakoby počet proměněných záběrů a to si myslím, že je hodně důležitý při tom chytání, protože přece jenom na těch svazovkách těch záběrů tolik není. A ty přívěsy si buď to můžete vyrobit doma nebo přímo na rybách, a to tak, že použijete trojháček, fluorokarbon nebo lanko, který mám třeba já tady, a krimpama, s krimpovacíma kleštěma si to lanko víceméně vyrobíte. A nebo je druhá možnost, a to, že si už takhle koupíte, tady to mám třeba opravdu na velkou nástrahu, třeba i 16 cm, je to systémek s dvouma trojháčky a opravdu tady na to ty štiky i sandáti sedějí celkem dost poctivě a myslím si, že to opravdu je prospěšný při tom lovu. Tak, teď si ukážeme, jak takový přívěs vyrobit. Výroba těch přívěsů je opravdu jednoduchá. Jak jsem říkal, potřebujeme k tomu fluorokarbon, ty trubičky a kleště a trojháček. Takže ustřihnu si kus toho fluorokarbonu. Tady mám 60, protože chytáme štiky a ta 60 se mě osvědčila, takže mě to ta štika neukousne. Na sandáty potom používám slabší fluorokarbon, třeba 40, anebo pletenou šňůrku. Velikost háčku je různá, ale tady na ty 14 Zander Pro většinou použiju háček velikosti 6 a třeba na Slick Shady používám menší háčky, protože ta guma celkově na tom ocásku potom funguje rychlejc a mohl by ten velký háček ten chod ovlivnit. Tak spočívá to v tom, že vlastně si vezmu ten trojháček, udělám očko s tou trubičkou, vezmu ty kleště a tu trubičku se cvaknu. Je to opravdu otázka zlomku vteřin, by se dalo říct, kdy vlastně to máte hotový, takže máme jeden spoj hotový. Naměřím si dílku. Většinou ten trojháček dávám tak 2-3 cm za ten jednohák. Tady sem máme. Tady to potřebujeme navázat, takže si to takhle vohnu. Tím pádem mě vznikne takováhle ryska, kde vím, že mám nastavenou správnou dílku. Vezmu druhou trubičku, navlíknu ji. Druhý konec protáhnu znova. Tak. Vemu si kleštičky. Zacvaknu a mám přívěs hotový. Je to opravdu jednoduchý a výhodou je to, když si to budete dělat doma nebo takhle u vody, že si to přesně uděláte tak dlouhý, jak potřebujete na různou gumu. Takže když zase použiju větší nástrahu, tak ten stinger bude delší. Když použiju kratší, tak klidně může být i kratší. Musím říct ještě jednu důležitou věc a to je to, že se tyhle ty přívěsy používají dost často na zavrtávací hlavičky, kde nemáte žádný jednohák a víceméně jediný hák, který tam je, tak je právě přivěšený na tomhle přívěsu. Tak, tady už pak vidíte, jak je to navázané. Je to opravdu dobrá zbraň na ty štiky, protože z toho nepadají. Stejným způsobem, jako se dá udělat ten přívěs s trojhákem, tak si vyrábím i lanka a
Tady vidíte, že mám vyrobený lanko zase z fluorokarbonu z toho 60, což je dostačující. Dlouhý je asi 30 cm a víceméně se vyrobí úplně stejně jako ten krátký přívěs. Takže nemusíte mít lanka, stačí si vlastně vzít ten fluorokarbon a tu krimpovací sadu a vše si uděláte podle potřeby přímo u vody. A stejným způsobem, jako jsem dělal přívěs z toho fluorokarbonu, můžete udělat přívěs i z lanka, který je určený přímo na vlastně lov dravců. A máme 12-kilový a potom 18-kilový, takže tohle je takový tenčí, ale musím říct, že ty štiky v běžných velikostí v pohodě vydrží. Takže víceméně jak fluorokarbon, tak i to lanko je ideální právě pro dělání těchto přívěsů. Jak jsem už říkal, přívěsy se dost často používají v kombinaci se zavrtávací hlavičkou. Ta vidíte, že nemá žádný hák, takže je potřeba tu gumu dozbrojit. Výhoda těchto hlaviček je nesporná a spočívá v tom, že ta guma má lepší chod, protože ten jednohák nespevňuje vlastně to tělo. A další velká výhoda je, že u gum, kde jsou třeba oči, tak víceméně tu gumu nezničíme a ty oči nám nevypadnou, protože ta zavrtávací hlavička je k ním šetrná. Tak a to dozbrojení spočívá v tom, že vezmeme ten stinger, ať už z fluorokarbonu nebo z lanka, je to celkem jedno, a svým způsobem stejně jako u toho jednoháku, když ho tam máme, zapíchneme ten. Buď to se dá použít takhle s jedním, anebo je druhá varianta, že dáme dva trojháky. Tohle je už vyrobený, tenhle stinger s těma dvouma trojhákama si můžete v klidu koupit, nemusíte se s tím ani dělat a víceméně vám to ušetří práci. A zase musím říct, že používám jak s tím jedním trojhákem, tak i s těma dvěma. Ale tam, kde vím, že jsou třeba velký štiky, tak používám takhle ty dva a člověk má jistotu. Obešli jsme dneska už opravdu hodně míst, ale ta aktivita ryb je opět mizivá. Počasí nás zase vypeklo. Máme akorát jednu štiku, Milda chytil, a teď jsme se vrátili na to místo, kde jsme ráno začínali. A pokusíme se ještě tady něco chytit a když nic nepřijde, tak prostě pojedeme domů, protože taková je rybařina a jindy to určitě bude lepší. Ale pár hodů ještě určitě dáme. Říká, pěkná. Vždycky je potřeba dát pozor, protože ta sestava s tím trojhákem je dost nebezpečná, takže opravdu hodně, hodně dá pozor, aby si člověk neublížil. Jsem zvědavý, kolik má. Tak, i tady na tom místě, to teďka v podvečer bylo o hodně hodech a jenom jednom záběru zatím, třeba ještě nějaká přijde, ale kousla do toho a to je hlavní. Krásný souboj
a na velkou gumu 14 cm vzala tato štika 75 cm. Někdy se člověk na ty ryby opravdu nadře, ale ta radost z úlovku je potom veliká. Jsem rád, že nás svatý Petr odvděčil za dnešní práci. Tak jdeme pustit. Tady na tu sestavičku ta štíka zabrala, je to větší guma, 14 cm, prošet, zase ten háček, jak jsme přesně vázali, seděla nádherně, od vlastně té gumy nahoru mám lanko vyrobené z 60 fluorokarbonů, taky ho nepřekousla, takže ta sestava se usvědčila. Zkusíme další hody a doufejme, že ještě nějaký záběr přijde, ale bez rybky už nejsme. Tak ten nám pomalu končí a od té ulovené štiky už jsme dali zase dalších desítky náhozů a ani ťuk, takže to byla opravdu náhoda. A přesně v takovýchto dnech, kdy to moc nebere, se stanou takové náhody. Jeden záběr a konec.